Tak dobré odpoledne, milí studenti. Já vás moc vítám na mé přednášce Coaching pro rozvoj osobnostního růstu. Možná začnu netradičně, ale já začnu tím, že vám chci poděkovat za to, že jste si vybrali moji přednášku, že jste si udělali čas i v tak krásné počasí, jako je dneska venku a neprocházíte se někde kolem řeky. A chtěla bych taky poděkovat své dceři Anežce, která celou přednášku vlastně organizuje. A já tady dneska vlastně můžu být s vámi. Takže moc děkuju. Chtěla bych vám popřát, aby jsme si vlastně společně, protože coaching je o spolupráci. Coaching je o společné tvorbě. Coaching je o společném praktikování. Takže já vám přeju, abychom si vlastně tu dnešní přednášku společně všichni užili, aby to bylo pro vás hodinka a půl, z které si případně něco odnesete. Třeba to bude jenom jedna věta. Třeba to bude něco, co zazní a přesně to s vámi zarezonuje. Dotkne se to třeba nějakého vašeho osobního problému nebo osobní situace, kterou teďka řešíte. A i to je vlastně cíl té dnešní přednášky. Takže pojďme na to a pojďme se podívat na obor coachingu, na oblast osobního rozvoje, který se vlastně, na druhou stranu bude šipka. Po mé 20 leté, možná už je to 24 nebo 25 let, kdy jsem byla v managementu, řekněme ve vysokém managementu, protože když něco řídíte a jste na pozici ředitele, tak je to vysoký management. Jsem se dostala ke coachingu a stal se, řekněme, mojí vášní, něčím, co mě baví, něčím, co ani neberu jako práci. A tohle bych přála vlastně i vám, aby se vám tohle v životě podařilo, abyste v životě dělali věci, které vás baví. Abyste to nedělali jenom pro práci, ale a pro peníze a řekněme pro prestiž, ale pro mě je takové vítězství, když něco, co děláte, tak vás především baví. Takže já bych se vlastně na začátku představila. Jmenuji se Jana Čihánková, přijela jsem za vámi z Moravy, ze severní Moravy. A jak vidíte, tak mám to tam napsáno, tak dneska jsem osobní koučka, ale jsem taky mentorka, protože těch pracovních zkušeností mám opravdu hodně a vlastně tak nějak mě to vede k tomu, že některé ty věci chce člověk ty zkušenosti i předávat. A on coaching není o předávání těch pracovních zkušeností, jak si řekneme za chvilku. Coaching není o tom, že vám něco radím, že vám říkám, jak mám něco dělat. A proto teda i ten mentoring, protože těch pracovních zkušeností je hodně. A když můžu pomoci někomu, kdo je v začátku, nebo kdo je na té pozici, první, druhý, pátý rok, tak mi to pro mě má obrovský efekt. A vlastně, když cítíte hned tu zpětnou vazbu, že opravdu někomu pomáháte, a že ví, jak třeba dál, tak i to mi dává ten smysl. Proto coaching, ale i mentoring. Ředitelka školy. Moje vzdělání není úplně pedagogické, jenom krátce. Vystudovala jsem Filozofickou fakultu sociologii v Olomouci a andragogiku. Ale jak osud někdy chce, děláte nakonec možná i to, co jste si teďka na studiích ani nemysleli, že budete dělat. Přijde to k vám třeba jako náhoda. A o tom bych taky ráda mluvila, že nechte proudit do života mnohdy to, co tak nějak přijde. Co třeba nemáte úplně naplánováno. Co vlastně ani není ten obor, který jste šli studovat. Ale tak nějak jako to ucítíte, že vlastně tak to bych asi mohla zkusit. A takhle já jsem se dostala do školy jako ředitelka školy, což nebyl můj obor a byla jsem tam 18 let. Dneska říkám, že to byla moje srdeční záležitost, ráda to říkám. Jsem maminka dvojčat, takže Aneška má ještě dvojče, má bráchu. A ta škola v tu dobu tak nějak krásně to všechno do sebe zapadalo. Co tam mám dál? Pomáhám odvážným lidem. Proč odvážným?
Já mám ráda, řekněme, že úspěšní lidé jsou z mého pohledu často úspěšní nejenom proto, co dělají, nebo že hodně pracují, ale je tam odvaha. Ta odvaha je velmi důležitá. Takže odvážným úspěšným lidem, protože mnohdy je to o tom udělat nějaký krok, i když jsou tam třeba strachy. I když máte třeba nejistotu, jestli to zvládnete, jestli na to máte, jestli to dáte. Mnohdy jsou to výstupy z komfortní zóny. A právě když jste odvážní a mnohdy jste svojí komfortní zóny vystoupíte, trošku se naučíte, a to právě taky coachingem, naučíte se pracovat s tím svým strachem, tak on potom pro vás, ten strach, může být výzva a výzva je příležitost k růstu. Takže ráda pracuji právě s odvážnými lidmi, kteří chtějí, které to baví, kteří se pro něco natchnou a vlastně chtějí jak profesně růst, chtějí se posunout v životě, chtějí zažívat úspěch. Často je to o změnách, realizovat změny. Často se to říká, a vy to určitě taky používáte, že život je změna. A dneska v té naší době uspěchané, moderní, já bych řekla, že ty změny jdou tak strašně rychle, že někdy skoro jako nestíháme. A coaching vám krásně pomáhá v tom, ty změny realizovat, vůbec se k ním odhodlat, udělat tu změnu a vlastně i nějak překonat nebo přežít, někdo by i řekl, nebo vlastně s tou změnou nějak pracovat. Překonávat osobní limity, nacházet životní rovnováhu. Životní rovnováha, no ono to zní jako kliše, ale to chceme vlastně všichni. Všichni chceme žít naplněný život, spokojený, co nás baví. A ta rovnováha, ať už jakoby pracovní, osobní život mít v rovnováze a žít ten naplněný život je o tom, že vlastně někým jste. Někdo jste a něco děláte. A když tohle, kdo jsem, tím jsem a to, co dělám, dáte do rovnováhy, tak je to potom život, který vás baví. A já jsem tady dneska proto, protože mě ten můj život vlastně baví. A nebyl vždycky jednoduchý. To určitě ne, to není o tom, že je život jednoduchý. Překonáváme spoustu překážek. V partnerství, v práci, musíme se toho třeba hodně naučit. Jsou tam nějaké stresy. Ale když najednou si třeba nad tím zapřemýšlíte sami, řeknete si, kde jsem teď, zavřete si oči a řeknete si, kde jsem teď, co dělám. Baví mě to, co já teď vlastně dělám. A když si tohle to řeknete, že ano, tak to je to, proč bychom měli být tady. Jak jsem řekla, pracuji s lidmi, kteří se chtějí v životě posunout, mají odvahu chutit vpřed, najít vlastní sílu, vlastní hodnotu, objevit vlastní touhy, být úspěšní v kariéře, vztazích, žít podle vlastních představ. Tohle je všechno coaching. Je to nástroj, coaching je nástroj. A vlastně někdo potřebuje i v tom osobním rozvoji, protože coaching je osobní rozvoj. Kdo se chce osobně rozvíjet, kdo chce na sobě pracovat, tak se vlastně chce poznat. Chce poznat sám sebe, chce poznat, jaký je, chce poznat svůj potenciál, svoje silné stránky, slabé. Říkejte si tomu, jak chcete. Ale to je vlastně ten osobní rozvoj a to je coaching. A proč tady je ten coaching, proč se teď tak hodně rozvíjí? A to nejenom jako v osobním životě, ale v profesní, mezi manažery, mezi úspěšnými řediteli. Protože někdy člověk na to úplně neví, jak jít. Neví, jak na to. Neví, jak sám. A nebo začne a za týden 14 dní už zase to tak, víte, jak to je třeba s dietama, že? Najednou nemáte vedle sebe toho nutričního poradce a vzdáte to třeba. A ten coach je takový váš průvodce, parťák na té cestě. A jak jsem se já dostala vlastně ke coachingu, nebo proč jsem vlastně dneska tady, když jsem ještě před 2 lety byla ředitelkou školy a mohla jsem tam zůstat. Mohla jsem tam zůstat, měla jsem jistou práci, měla jsem ty jistoty. A přesto jsem z těch jistot odešla. Chtělo to zase tu odvahu jít na tu vlastní nohu, na volnou nohu, jak rádi říkáme. Protože v
vlastně mi to začalo dávat velký smysl pomáhat těm lidem i jinak. V té škole jsem byla 18 let, pracovala jsem hodně dlouho s lidmi a tam jsem ucítila, že ta cesta skončila. Že tam jsem to poslání naplnila a teď vlastně chci jednak předávat ty zkušenosti. Dneska jsem tady i u vás, u studentů, takže vlastně i mladým lidem, kteří jsou teprve na počátku té svojí kariéry, protože mý klienti momentálně jsou více už lidé v tom pracovním procesu. Jsou to nejvíce ředitelé, ředitelé škol, ale taky ředitelé firem, různí obchodní ředitelé, finanční poradci, dokonce starostové obcí nebo měst. Jsou to vlastně ty manažerské pozice. A ten coaching jim pomůže se na tu jejich funkci, na tu velmi náročnou funkci toho manažera, který pořád za něco zodpovídá, pořád tam je ten tlak na ten výkon, tak ten coaching jim v tom velmi pomáhá v té jejich pozici, uvědomit si ten potenciál, co dělají na sílu a co naopak vlastně je ta jejich silná stránka, v čem jsou dobří a vlastně se tam zdokonalují i, já nevím, v komunikačních, manažerských dovednostech a tady v těchto věcech. No a u vás jako studentů jsem si dneska dovolila přijít tady s touto přednáškou, protože i vy jste tady vlastně studujete a jste tak možná na nějakém prahu toho profesního života, kdy se rozmýšlíte. Co vlastně bude ta vaše cesta? Co chcete vlastně dělat v budoucnu? V čem chcete být úspěšní? Mnozí z vás určitě chtějí být bohatí, chtějí dělat práci, kde třeba ani nebudou pracovat 8 hodin, ale třeba jenom 6, nebo dělat online. Dneska je to hodně o tom, že se pracuje online. A opět vám coaching může pomoci v tom, se vlastně zamyslet sami nad sebou, lépe se poznat a zkrátit si tu cestu toho hledání v tom životě. Chodit z práce do práce, zkoušet ty zaměstnání, jestli tohle je vlastně ono, tohle není ono. Ten coaching vám tady tuhle cestu případně může zkrátit, že ji objevíte dřív, k tomu cíli dojdete dřív. Takže i pro vás, jako pro studenty, a mnozí možná vlastně máte práci nebo máte brigádu, takže vám může tu cestu zkrátit. Já než vlastně úplně tak jako začnu o tom coachingu, já vás ujistím, že nikoho nebudu vyvolávat, nemusíte se ničeho bát. Nikdo tady nebude muset jmenovat na hlas své silné, slabé stránky. Vím, že to nikdo nemá rád, ani já to nemám ráda, když jsem někde na školení a tu si říkám, ježiš, zase budem něco tam dělat společně, budem se plácet po zádech a budem házet papírky do prostřed kruhu, a nebo co když vyvolají zrovna mě, takže nebojte se, nebudu nikoho vyvolávat. Kdo bude chtít mluvit? Může. Kdykoliv během mé přednášky se klidně můžete i přihlásit, když vás něčemu nebudete rozumět nebo se vás něco zaujme, budete se chtít zeptat, tak klidně můžeme. Nemusíme to nechávat na konec, na diskuzi úplně, ale teď bych se možná jenom na začátku zeptala, pro koho je to úplně nové téma? Kdo s coachingem třeba nepřišel vůbec ještě do styku, neví ani vlastně, co to je, tak jestli by se třeba přihlásil. Tak vidím, že jste velmi edukovaní a že všichni vědí, tak to je super, jste mladá generace, takže já si myslím, že vy to všechno budete mít jednodušší, protože vlastně už žijete i v trošku jiné době, takže těch informací máte spoustu. A určitě tady dneska ode mě nečekejte už žádné definice, co to je coaching a jak se rozděluje a tohleto, protože to vy si taky můžete najít. To si přečtete, takže my tady dneska nebudeme úplně mluvit o nějakých poučkách a definicích, ale já bych chtěla, aby to bylo praktické, aby jste si případně, vlastně pro všechny pro vás mám i pracovní list, kde si budete moci takovou úvodní strategickou hodinu coachingu vyzkoušet a jak říkám, je to o spolupráci, takže může to být i o té diskuzi. Pamatuj si, ale nemusíte si to pamatovat. Když nechcete, tak si to nepamatujte. Ale mám pocit, že tohle je takové to gro, co mě provází. A je důležité. Mnohdy to je o tom
to v životě vlastně pouze dovolit. A to cokoliv. Dovolit si, jestli chci být šťastná, dovolit si, jestli chci být úspěšná, dovolit si, jestli chci být bohatá. Je to vlastně jenom o tom, že mnohdy si to my sami sobě blokujeme, nebo si sami stojíme v cestě. Otevřít se novým možnostem, nechat staré nefunkční odejít. Vemte si svůj nějaký příklad ze života, z rodiny, nebo teď ze studií, nebo z nějakého partnerského vztahu. Někdy trošku lpíme na to, my to cítíme, že nám to nefunguje, že to nejde, že to tak nějak jako tlačíme, ale neumíme se toho pustit, neumíme se toho vzdát. A někdy je to pár měsíců, a já už dneska můžu mluvit, že jsem starší než vy, někdy je to i pár let, kdy vlastně si říkáme, proč už jsem to neudělala dřív, proč jsem to neudělala třeba před 3 lety nebo před 5. A může to být něco ve vztahu, může to být třeba v práci, kde nejste šťastní, nejste spokojení, chodíte tam s bolením břicha, ale nemáte tu odvahu vlastně třeba skončit nebo odejít z toho vztahu. Pak to uděláte za pár let a to je ono, jakoby, proč jsem to neudělala dřív. Zase vložte si tam svůj příklad nějaký, svoji životní zkušenost, taky ji určitě máte. A otevřít se novým možnostem, zkoušet nové věci, to vás coaching krásně naučí. Ta spolupráce s coachem vás naučí tady tohle. Pojďme hledat nové možnosti. Pojďme se tady na tuhle situaci podívat jinak. Podívejme se na ní z různých úhlů pohledu. Podívejme se na ní z nadhledu. Já někdy říkám, pojď, půjdeme teďka spolu do nějakého malého, nebo vejdi do malého letadla nebo vrtulníku, řediteli třeba, obchodnímu to řeknu, a podívej se na tu situaci, kterou teď řešíš z nadhledu, z výšky trošku. A ho pak začnou napadat, říká, že já jsem to řešil úplně, to vůbec nemělo smysl. Takže otevřít se novým možnostem, zkoušet nové věci. A o tom strachu tady možná dneska budu mluvit víckrát. Taky mám někdy strach, taky máme nejistoty, ale je velmi výborné, když se s tím strachem naučíme pracovat. Máme na to techniky. Já osobně vlastně jsem transformační koučka, dělám transformační coaching, kde používáme vizualizační techniky. I dýchací techniky. Když mi pak dovolíte, tak si třeba takovou malinkou, krátkou dýchací cvičeníčko můžeme udělat. A vlastně tam si stačí jakoby naučit, že si ten strach uvědomím, identifikuju si ho, ale už se ho nebudu bát. Nebudu se ho bát, vezmu ho jako výzvu. Výzvu, půjdu to prostě zkusit. A výzvu už nevezmu jako, to se děje jenom mně. Ježišmarja, to bylo neštěstí. Ale tu výzvu vzít jako příležitost k růstu. Něco mě to ta situace měla naučit. Něco mě to učí. Jsem teďka silnější. No a co je důležité, když chcete něco dokázat, když si chcete splnit nějaký sen, nějaký velký projekt, nebo si stanovíte, že chcete dělat kariéru a chcete dělat tohleto, nebo že prostě chcete jednou mít krásný dům u moře a tam ať vysílat online a takhle si pracovat. Tak často je nejdůležitější rozhodnout se. Rozhodnout se, že to opravdu chci. Protože potom najednou, kruček po kručku zatím jdete, najednou říkáte, že vám chodí do života náhody, že vám chodí do života nějaký lidé, kteří tam předtím nebyli, a to přece to je asi náhoda. Ale ono to není náhoda. Tam je nejdůležitější to vaše rozhodnutí, že já to fakt chci. A pak si zatím jít, vy potom přitahujete ty příležitosti, vy přitahujete ty lidi. Vám najednou přijde, najednou prohlížíte Facebook, vy už neprohlížíte Facebook. Moje dcera vždycky říká, že Facebook, ten už jako mamko, ty jsi přišla na Facebook, jako ten už dávno není. Ale na tom Instagramu nebo kam chodíte, tak vám najednou prostě začnou chodit ty příspěvky nějaké a častěji, nebo na něco kliknete, najednou se tam objeví lidi najednou. A to je ono, že když vy se rozhodnete, že opravdu něco chcete, stanovíte si to, začnete prostě zatím jít, tak se potom dějí velké věci.
A někdy se dokonce dějí i zázraky. Takže buď si to pamatujte nebo nepamatujte, záleží na vás. A já jsem si tady dovolila dát mé oblíbené motto. A ono není tak úplně moje. Teďka se možná jenom zeptám, jestli ho čte někdo úplně poprvé, anebo už ho někde slyšel, viděl nebo četl. Na mě takhle náhoda právě vyklikla, když ke mně ten coaching přišel sám. Já jsem ho ani nehledala, že budu koučovat. Ale přišla mi vlastně škola do cesty, škola coachingu, akreditovaná škola. A to je vlastně, řekněme, motto filozofie toho našeho transformačního coachingu. Já jsem prošla, nebo stále procházím, protože když se chcete vzdělávat jako certifikovaný coach, tak je to takový celoživotní proces. Tam se pořád zdokonalujete, pořád načítáte ty hodiny odkoučované, pořád jdete do dalších a dalších, nemusíte to dělat třeba, začátek je intenzivní, rok je intenzivní, ale potom se stále dovzděláváte a stále se zdokonalujete. A já jsem vlastně ve škole coachu, která se jmenuje Coachville, nevím, jestli ji někdo znáte, s projektem Život jako hra. A to je motto tady té koučovací školy. Cokoliv v životě můžeme hrát jako smysluplnou, vyhratelnou hru, kterou stojí za to hrát. A teď bych možná jenom řekla, že nepředstavte si hru, jakože pojďme hrát divadlo, pojďme se přetvařovat a pojďme to tady hrát nějaké divadlo, ba naopak. Tady je to myšleno hru, aby jsme ten život trošku odlehčili. A víte, jak mně se to před 2 lety těžko říkalo, kdy v pozici ředitelky, která za všechno zodpovídala, která vlastně měla zodpovědnost za lidi, za finance, za zdraví, v podstatě dětí a studentů, a najednou by mi někdo řekl, dej do toho trochu víc hravosti. Jako ten život, berme to trošku hrou. Nekontrolujme tak všechno, celou tu cestu a celý ten proces. Takže opravdu, i když já dneska pracuji s těmi manažery, tak oni někteří to musí nejdříve vždycky rozdýchat trošku, jo? Někdy mi říkají, protože my si teda i vždycky u coachingu si tykáme, protože jak jsem řekla, je to vlastně takový partnerský vztah a je to o té důvěře, tak mi vždycky říkají, Jani, prosím tě, jak do toho mám dát hravost? Já jdu na poradu a potřebuju vyřešit tohle a dělám tohle a jdeme řešit finance a jak tam mám dát tu hravost? Ale když to ti lidi dostanou trošku pod kůži a začnou nad tím alespoň tak přemýšlet, tak vlastně potom zjistíme, že je to všechno takové nějaké, ne že jednodušší, to ani ne, ale že si to více užíváme. Protože to, když i do toho vašeho studia, i do toho pracovního procesu, když dáme tu hravost, tak je tím myšleno, aby jsme byli zvídaví, aby jsme experimentovali, aby jsme právě hledali různé nové možnosti. Neupěli se jenom na tu jednu možnost, ani jak jinak to nejde. Protože jde, jenom se pojď na to podívat jinak. To je ta hravost. Takové to dovolit si, že třeba na začátku nevím, ale když to půjdu zkoušet, když to několikrát vyzkouším, jednou se mi to povede, pak se mi to povede trošku lépe a pak už se mi to povede ještě lépe, tak to je ta hravost. Ta kreativita. Takové to vlastně zkoušej nové věci, dej do toho to nadšení. A samozřejmě, teď mi možná budete říkat, jako mě to všechno štve v té práci, jak tam mám dát nadšení, tam je jenom stres, tam je prostě to je na nic. Zamysleme se nad tím, jestli vlastně je to ta pravá práce, nebo ta pravá škola, nebo ten pravý vztah, že je to tam takhle. A i tohle, když si jako téma přinesete na ten coaching, k tomu svému kouči, a vlastně pořád tam chodíte s touhle energií, jak to tam nic neklape, jak tam nic nefunguje, jak to jde všechno těžce, tak to s tím koučem začnete vlastně rozebírat. Třeba zjistíte, že to není práce pro vás, že jste tam úplně špatně, že tam potlačujete všechny své talenty, že tam potlačujete všechny své
dovednosti, schopnosti, které jsou pro vás třeba přirozené, ve kterých jste dobří, že tam potlačujete sami sebe. A vlastně zjistíte, že možná to nejjednodušší řešení bude to opustit, dát výpověď a najít něco jiného. Bohužel někdy to je tak i ve vztahu. A nebo v nějakékoliv jiné oblasti, která vás teďka napadne. Takže tohle je myšleno tím, že hrajme smysluplnou, aby pro vás měla smysl, aby to bylo to, co vy chcete, to, co vás baví, to, co budete dělat prostě od srdce a rádi, musí být vyhratelná, samozřejmě. Když si dopředu stanovíte naprosto něco, co jako ani nevím, možná ani neexistuje nic nevyhratelného. Je to zase o každém z vás. A je to hra, kterou stojí za to hrát, tak potom se ledas, co se dá podařit, i když si na začátku myslíte, že ne. A teď si možná jenom zkuste na chviličku tak nějak jako uvědomit, co vám teďka běží hlavou, jenom tak sami pro sebe. Já vám na to dám 30 sekund, napiju se zatím a vy si jenom tak jako projeďte, co vám tam teďka běží. No a my se tady dneska vlastně společně bavíme o tom, co je coaching. A jak jsem řekla, tak vlastně se trošku podíváme na to, zažijete si takovou, řekněme, úvodní nebo strategickou koučovací hodinku nebo setkání, jak se v koučování začíná, nebo když byste si chtěli vlastně zkusit kouče vlastního, a to vám všem doporučuju. A je úplně jedno, jestli teď, nebo za 10 let, nebo až budete na nějaké pozici. Vy sami ucítíte, kdy je ta vhodná doba. Ale určitě se tomu nebraňte a otevřte se tomu a myslím si, že objevíte zajímavé věci, které byste možná sami, když byste pracovali na sobě, neobjevíte. A nebo když opravdu si stanovíte nějaký cíl, nějaký sen a budete se v něm chtít posunout rychleji, dostat se do toho cíle rychleji, tak i proto bych vám třeba doporučila, abyste to s koučem zkusili. Samozřejmě, že coaching není o jednom setkání, protože když si něco řešíte, chcete něčeho dosáhnout, chcete se něco naučit, tak víte, že za jednu hodinu se to asi to úplně nepodaří. Nebo když za mnou přijde klient a řekne, já už 10 let se prostě plácám tady v tomhle, tak nemůže očekávat, že za jednu hodinku vyřešíme jeho 10letý třeba život. Takže většinou to funguje tak, že spolupráce s koučem jsou dlouhodobější. Já vždycky říkám, že optimální je takové první 3 měsíce, máme tomu herní sezóna, ale samozřejmě, že někteří klienti, hlavně třeba v těch manažerských pozicích, mají třeba kouče i rok, dva, stane se součástí vlastně té jeho pracovní pozice. To už je potom na vás. Ale i tak si můžete vyzkoušet třeba 3 hodinky koučování. Ale stojí to za to, si myslím. Takže my se dneska podíváme, já vám to řeknu blíž. Podíváme se na to sebepoznání, ten cyklus toho koučování, rozvoj sebeřízení a jak jsem říkala, mám pro vás i pracovní list, který bude na vás, jestli ho tady budete tvořit společně s tím, jak si budeme povídat, anebo si ho necháte na doma a doma si ho v klidu nad ním třeba zamyslíte. K tomu coachingu, už tady o něm mluvím, ale možná bych ještě ráda řekla, že kromě toho, že je to nástroj vlastně pro ten osobní rozvoj, to sebepoznání, kdy je to o vás, o klientovi, kdy se klade velký důraz na tu zodpovědnost a samostatnost toho klienta, že to je o vás. Vy si přicházíte na ty odpovědi vlastně sami. Koučovací konverzace je totiž odlišná od běžné konverzace. Ona musí být odlišná, protože byste taky za ní platili, že jinak.
si najímat kouče, on s vámi bude mluvit stejně jako kamarád. No tak to můžu jít za kamarádem, anebo můžu jít za rodičem, anebo třeba za tchýní, že? Ty rádi radí. Ale coaching je o tom, že kouč s vámi vede takovou konverzaci, která se vám zdá někdy i divná, co mi to dává za otázky. To jsou takové někdy jednoduché, někdy srandovní, a proč se na to pořád ptá, Ježíš? Tak to je, ano, tak to je potom coaching, protože koučovací otázky jsou trošku jiné. Koučovací otázky jsou trošku na tělo. Ono se vám mnohdy na ně nechce ani odpovědět, protože on se vás třeba zeptá, co vlastně chceš, když to nechceš takhle. A je to taky rozdílné oproti té kamarádské konverzaci. Víte, proč já mám hrozně ráda coaching? Protože samozřejmě, že i já jsem koučovaná. Správný coach, aby byl dobrý coach, tak je i tím klientem, má svého kouče. Aspoň občas nebo v nějakém období. Aby se dokázal nacítit do toho klienta, aby věděl, jak to bude fungovat. A já mám ráda to koučování, protože je to jenom o mně. Celá hodinka je jenom o mně. Já si tam můžu říkat, co mě trápí a co si chci pořešit. Když jste s kamarádem, tak je to takové třeba půl na půl, že? Někdy vás něco trápí, jdete s kámoškou nebo s kamarádem a nakonec zjistíte, že mluvil víc on než vy. A stejně vám nic neporadil, ale vám poradil, co vám stejně nefunguje. A na té koučovací, na tom coachingu si budete užívat, já si to užívám, že to je o vás. Že toho kouče zajímáte. Že vlastně on si vás vyslechne, on vám dá ten prostor. On vám vlastně téměř vůbec neskáče do řeči. Jak byste vyhodnotili možná takovou přátelskou konverzaci? 50 na 50? Máte zkušenost, že třeba 50% mluví kamarádka, 50 vy? Když je to dobrý kamarád, tak vás nechám mluvit, tak je to 50 na 50. A v té koučovací konverzaci je to v podstatě optimálně 70 na 30 nebo 80 na 20. To znamená, z 80% mluvíte vy a jenom 20% tam zasahuje kouč. A to jenom víceméně otázkami, zvídavými otázkami, někdy trošku lehce provokativními otázkami, když máte už velmi hezký důvěrný vztah. Důvěrný nemyslím, že jste jako, víte, co myslím, jo? Ale důvěrný myslím, že tam cítíte tu důvěru. Že tam vlastně jste naladěni. Že vám s tím koučem je dobře. A tady bych možná podotkla, na to si vždycky vzpomeňte, když si třeba toho kouče budete hledat. Většinou myslím si, že kvalitní kouč, profesionál, dá vždycky koučování první hodinu nebo nějakou úvodní konzultaci vždycky zdarma. A to proto, abyste se poznali, abyste se naladili. Já to také tak dělám, protože ani já nechci mít klienta, se kterými to, který mi bude, nechci říct vadit, ale se kterým tam neucítím to souznění nějaké, nebo mě vlastně nějak nebude mi ladit ta jeho hra, kterou chce hrát, nebo co si chce řešit. A i vy si vyzkoušejte s tím koučem, jestli se s ním cítíte dobře. A já vám zaručím, že to poznáte na té první hodině. Poznáte to, jestli je vám v té konverzaci dobře. Jestli tam cítíte takové ten zájem, možná sympatie, jestli tam prostě cítíte nějakou důvěru. A potom je to vlastně o tom, že jak jsem říkala, tak ten coach, ta koučovací konverzace je zhruba 80 na 20, kdy ten coach jenom poslouchá, dává vám otázky, klade vám otázky, může s vámi sdílet své postřehy, dává vám zpětnou vazbu určitou, nebo své pohled na tu situaci jako nezaujatý, sdílí s vámi a to vás vlastně potom přivádí na ty vaše aha momenty, na to uvědomování, na ty nové možnosti a tím vlastně tím docházíte k tomu cíli, ke kterému chcete dojít.
Takže nalézáte si vlastní odpovědi, kouč klienta povzbuzuje, je mu podporou, spolupracuje s ním, podporuje ho na jeho cestě právě těch odvážných rozhodnutí nebo významných životních změn. Bezpečné prostředí pro objevování, mluvení, tvoření. Tím, jak vy jako klient tam budete hodně mluvit, tak budete své myšlenky říkat nahlas. Vlastně všechno, čeho chcete v životě dosáhnout, začíná v hlavě. Začíná to nějakou myšlenkou, začíná to nejdřív nějakým nápadem. A to se potom vlastně tím, že o tom začnete mluvit, a když o tom začnete mluvit ještě nahlas, tak se to vlastně začíná tvořit, začíná se to zhmotňovat. Takže i to je to, co v tom koučování vlastně funguje. Proč se tam o tom bavíme? A je to rovnocenné partnerství. Tam není nikdo víc a nikdo míň. Jsme tam prostě dva lidé, kdy hráč nebo klient přichází s nějakým svým, nebudu říkat problémem, protože koučování není o problému, ale přichází s nějakou svojí hrou nebo s nějakým svým cílem a vlastně spolu s tím koučem na něm vlastně postupně pracují a dovádějí ho vlastně k tomu naplnění. A ono v podstatě i tou dnešní dobou koučování je vlastně taková, řekněme, stává se to taková novodobá komunikace. Proto je to tak důležité i v tom managementu, i pro ty manažery, ředitele, kdy vlastně je potřeba pochopit, že už to všechno musí být o spolupráci. Že vlastně, když manažer, ředitel má nějaký svůj tým, tak to není o tom, že ten ředitel jim přikáže, co má dělat, jak to má dělat, řekne jim, jak to mají dělat. Potom je z toho ve stresu, protože přebírá za všechny zodpovědnost, ale je to o té společné tvorbě. Takže koučování, když se naučí vlastně zaměstnavatel mluvit koučovacím způsobem se svými zaměstnanci, se svými pracovníky, tak je to o společné tvorbě, kdy vlastně všichni tam přinášejí ten aktivní přístup. Kdy se vede konverzace, kdy i ten zaměstnanec přináší svůj názor, debatují spolu, hledají vlastně ty nejlepší možnosti, nové možnosti, nová řešení. Hodně se klade důraz na to, výborný šéf dneska je ten, který velmi dobře zná svůj tým. Kdy velmi, my jako lidé jsme každý jiný. To znamená, ani nemůžeme předpokládat, že já jako ředitelka mám tým třeba 20 lidí a že všichni budou stejní. A všichni budou odvádět stejnou práci a všichni to bravurně budou zvládat. No nebudou, protože někdo je introvert. Toho nedostanete, aby tam někde řečnil. Nebo tady byste ho nedostali, toho introverta. Jo? Naopak jsou extroverti, kteří se zase rádi předvádí. Oni jsou šťastní, když můžou potom jít a mohou vést nějakou, nevím teď, co mě napadne třeba, buď nějakou přednášku nebo nějakou besídku někde nebo uvést nějaký vánoční večírek. Jo? A pak jsou tam ty schopnosti, dovednosti, každý je jiný. A když ten manažer, ten ředitel si takhle ten koučovací přístup vezme do té své profese a vlastně pozná ty své lidi, promluví si s nimi, vede ty individuální rozhovory, zná je dobře z různé zpětné vazby, tak on potom jako tým, jako společně můžou dokázat velké věci. Protože introvert bude dobrý na to, že bude zpracovávat něco v počítači, extrovert bude výborný na to, že to tam potom přednese, ten je výborný v tomhle, ten prostě zajistí hudbu, protože miluje. Kdybyste řekla někomu, kdo neumí zpívat, a ještě zpívá falešně a neumí hrát na hudební nástroj, a vy mu řeknete, že zítra prostě na té besídce třeba nebo někde předvede tady tohle, no tak on z toho nebude celou noc spát, to je jasný, že jo. Ještě prostě z toho dostane úplně stresovou situaci. Takže tím jenom chci říct, že ten koučovací přístup se vlastně přenáší dneska do té komunikace moderní, do toho managementu. Coaching je nejvíce rozvinutý a rozjetý ve firmách, samozřejmě, protože firmy
jdou ze západu, do firem to jde všechno rychleji, je tam více peněz, takže oni už na to přišli. Že když se ten management koučuje a vkládá se tam ten koučovací přístup, ta komunikace, tak jim to přináší ty výsledky, pak jim to přináší peníze, pak jim to přináší zisky. V těch ostatních oborech je to samozřejmě, nebo odvětvích, je to pomalejší. Tady jsem dala vlastně slide, aby jsem jenom lehce rozlišila, někdy se to totiž trošku vlastně plete možná, nebo není v tom úplně jasno právě, kdo je kouč, který opravdu naslouchá, klade otázky, sdílí, používá techniky, vytváří prostředí, to bezpečné pro tu bezpečnou komunikaci, konverzaci. Mentor je potom ten, který má ty zkušenosti, pracovní zkušenosti, nebo životní, a on je potom předává. Dostane mladého spolupracovníka a má ho to naučit, má mu to předat, má mu předat třeba tu kancelář. Lektor, tak to jsem teďka asi momentálně já, takže já vlastně vám tady něco přednáším, poskytuji vám informace. A terapeut, tam je to potom o tom, že tam už je to o nějakém uzdravování, on už má techniky, které jdou hodně do hloubky, často do hloubky myslím i do minulosti, jde se tam po nějakých minulých zkušenostech, do nějakých traumat možná, to už je potom terapeut. Coach, tam je to vždycky přítomnost, tady a teď, a pojďme na vizi, pojďme se podívat do té budoucnosti. Pojďme tvořit budoucnost. Tak a jak jsem řekla, tak koučování vždycky začíná o tom, každé v podstatě první setkání, když přijdete ke kouči, tak se jdete nejdříve poznat. Jednak přijdete s tím, co si chcete řešit, co chcete tím koučováním zdokonalit, v čem chcete, co si chcete stanovit jako cíl, jako hru, jako sen, podle toho, co s vámi rezonuje. A jdete se podívat, sebe poznat, vlastně sami sebe. A já možná bych si teďka dovolila, když už jsme se takhle dostali vlastně k tomu coachingu jako takovému, k tomu koučovací konverzaci, tak já bych si dovolila, poprosím Anežku, jestli by teda mi rozdala. A je to jenom na vás, je to pro vás. Nikoho nebudu vyvolávat. Kdo si chce dělat poznámky, dělá si poznámky. Kdo si to chce vyplnit doma třeba, tak si to vyplní doma. A kdo nechce nic, tak si tam třeba malujte kytičky. To tady posunu. Tak. Možná tady. Já jsem vlastně už říkala, že na začátku je vždycky vaše myšlenka. Co vlastně mě teď něco vás napadlo? Myšlenka, která se vám pořád vrací. Na tu si dávejte, jakoby tu sledujte. Často to, co se vám pořád vrací, i když třeba nechcete, řeknete si, ne, na to už nebudu myslet. Ono se to vrátí zase. A pak si o tom ještě někde přečtete zrovna, o tom, nad čím jste přemýšleli. A ta myšlenka vám nedá a nedá spát, k tomu je ještě nějaký pocit. Tak pak je to něco, co je jako opravdové, čeho byste se možná trošku mohli chytit. To vám jako napovídá, že to je to, co je pro vás nějak důležité, je to to pravé, je to prostě tam někde od srdce. Pak se vám začnou tvořit nějaké představy, no a pak už si definujete cíl a půjdeme za ním, za tím cílem. A první otázka koučovací, jaký je tvůj, a teď jsem tam uvedla, tři názvy, cíl, sen, hra. My v našem koučování, v mém koučování, používáme sen v transformačním koučování, ale taky hra. Jak jsem tam na začátku měla to, že všechno v životě můžeme hrát jako smysluplnou vyhratelnou hru. Co je tvoje velká hra?
A ty třeba řekneš, moje velká hra je dokončit studium, získat titul a teď potřebuju podpořit. Často doma upadám do úplně stavu, že tam potom prostě brečím a říkám si, to nedám, konec světa, nevím jak na to. Tak tvoje velká hra je dokončit studium a s tím můžeš přijít za koučem. To je to, co je myšleno tou hrou. A nebo sen, nebo cíl, nebo možná vize. Klidně, jak vám ty slova rezonují, pohrejte si s nima. Nechci vám žádné slovo vnucovat. Je velmi zajímavé se zamyslet nad tím, a taky to s hráči děláme, právě aby jsme do toho dali tu hravost. Já jsem teďka řekla hráči, to jsou ti klienti. A my vlastně používáme, já používám takový herní jazyk, kde tam hodně do toho dáváme tu hru. To znamená hra, herní sezóna. A ten můj klient je mým hráčem. Může se vám to zdát, nemusí. Já jsem s tím bojovala půl roku asi, než jsem tady tomu hernímu jazyku taky přišla na chuť. Protože když opravdu jste v tom pracovním procesu, takovém tom nastaveném tady v té naší společnosti, kde v podstatě hra, to jsme měli ve školce, a když jsme byli malí, ale to neuvěřitelně funguje dneska. Fakt i prostě v těch firmách, když se tomu ten člověk trošku vlastně, když si to dovolí vůbec to zkusit a otevře se tomu, tak já říkám, dej si té svoji hře nějaký název nebo nějaké jméno. A klidně humorné, budeme ho vědět jenom my dva. A to byste se divili, co oni všechno vymýšlí. Jeden můj ředitel obchodní, když prostě chtěl ten svůj tým nějak trošku dát dokupy, tak si svoji hru nazval Člověče, nezlob se. Prostě si tam představoval ty svoje pracovníky jako ty figurky a jak je tam bude různě s nimi vlastně, jak to bude tvořit ten svůj tým. A ještě se možná zamyslete třeba i doma, když ne teď. Zkuste si vzpomenout, jakou hru jste měli rádi. Jako děti klidně. Nebo i potom později. A s tím koučem pak hledáte ty souvislosti, co vás na téhle hře bavilo. A ti lidé to pak krásně umí přenášet do dnešního, do té své dnešní pracovní role. Někteří to byli dostihy. Jedna hráčka mi říkala dáma, právě to Člověče, nezlob se. Já jsem si hrál hrozně rád na vojáky, jo, prostě a začnou a teď tam najednou, anebo vlastně zjistí, že třeba já jsem vůbec neměl rád jako skupinové hry, nějaké sporty. Proto dneska nemá rád, když se právě tvoří v týmu, jo, je to takový ten individualista. Rád prostě pracuje třeba jenom sám ze sebou, maximálně s jedním člověkem. A to vlastně potom tak na to přichází, že už v té době toho dětství těch her neměl hrát ty skupinové, těch hodně těch lidí. A takové různé souvislosti se dají v tom koučování hledat. Protože my máme všechny odpovědi tady v sobě. Vy je nemusíte hledat nikde venku. I když rádi se ptáte kamarádky a toho a třech lidí a pěti, ať vám odpovídají a říká, co si myslíš a toto. Ale stejně tu odpověď vždycky najdete sami v sobě a hlavně máte za ní zodpovědnost. On vám to sice může ten kamarád nebo i ten rodič poradit, ale vy pak jdete z kůži na trh. Vy potom tam musíte jít a vyřešit si to, takže vlastně ta zodpovědnost je stejně na vás. A tohle, když přijmete, že zodpovídáte za sebe, zodpovídáte za ty své kroky, zodpovídáte za svůj život, půjdu vlastně do toho života, do toho světa s tím, že se prostě budu učit z chyb, budu zkoušet nové věci. Když se mi jako něco nepovede, tak se zamyslím nad tím, co se tam nepovedlo a příště to půjdu zkusit jinak. Když ty výzvy začnete brát jako ty příležitosti k tomu růstu, tak vás to nejen osvobodí, ale vlastně si myslím, že vás to začne i bavit. A to je ten cíl, aby to, co děláte, vás bavilo. Co je velmi důležité vždycky, když si
Když si definujete nějaký svůj cen, cíl, hru, tak se velmi, ale velmi zamyslete nad tím smyslem. Vlastně proč? Proč zrovna tohle? Proč? Jaký to má pro mě smysl, když se mi to bude dařit? Proč zrovna tohle je pro mě, tady tohle to pravé? Protože ten smysl, když vy v té aktivitě nebo v tom cíli nenajdete smysl, tak stejně nikam nedojdete a vlastně ani k tomu cíli. Vzdáte to možná někde uprostřed, nebo se vám to ani nepodaří. Vy totiž musíte, vy si sami sobě musíte říct, proč právě tohle. Co vám to dává za smysl? Co to přinese vám? Co to přinese jako domino efekt dalším lidem, když budete něco dělat, jestli to bude někomu pomáhat, jestli to bude mít vliv na mého partnera, nebo na moji rodinu, nebo na moje děti, nebo na moje spolupracovníky. Jako kdyby v tom smyslu se hodně pohrabat, ze všech stran si to vzít. A když zjistíte, že ten smysl je pro vás opravdu jako důležitý a že víte, že na to nacházíte ty odpovědi, tak pak už je jenom krůček k tomu, abyste se k tomu cíli vítěznému dostali. Tak, tady je cyklus, tady ještě. Tady se můžeme teďka vlastně podívat na to, že když ten coach s vámi se tady definujete si ten svůj cíl, to své zaměření, tu svoji hru, tak je potřeba, abyste poznali sami sebe. A to byste se taky divili, jak to je těžké někdy. Jak třeba i možná vzhledem k věku pro vás to možná tak těžké není, protože vy jste ještě pořád jakože ve škole, ale potom, když třeba pracujete dneska už třeba s těmi 40-letými, 50-letými lidmi, on mi někdo řekne, ježíš, na to se mě 20 let nikdo nezeptal tady na tohle. Jo? Ale ono je to velmi důležité se na to podívat a jak jsem vám tam napsala úplně v tom prvním odstavečku, ten papír je pro vás. Já ho číst nebudu, já ho nebudu kontrolovat, vy ho nebudete nikde odevzdávat, proto buďte k sobě upřímní. Zkuste být k sobě upřímní, napište si to, jak to opravdu je, jak to cítíte. V čem jsem dobrá? Co je moje silná stránka? Co mi jde lehce? Třeba teďka v tom studiu. Co mi jde lehce, že ani tomu nemusím dát tu urputnost, ale co naopak třeba, jaká slabá stránka, nebo v jaké dovednosti jsem slabý, která mi mnohdy brání, že třeba když se učím na tu zkoušku, jo, nebo prostě když jdu k tomu pohovoru. Napsat si to upřímně, pravdivě sám k sobě, protože potom, když budete k sobě upřímní, a potom s tím koučem, kde bude to bezpečné, důvěrné prostředí a tam budete umět říkat i to vlastně, co třeba nezní libě, tu slabou stránku, tak to je ale to, co vy v tom coachingu, pomocí toho coachingu a s pomocí toho vašeho kouče, na čem vy budete pracovat, na co třeba zaměříte ty aktivity, v čem se budete zdokonalovat. A co vás zase povede k tomu vašemu cíli. To stejné si udělat u charakterových vlastností. Jaké jsou moje silné, kladné vlastnosti a jaké naopak. Mě teďka jeden ředitel gymnázia říká, víš, že ani já jsem cynický. Ale když ona už přijde po páté s takovou blbostí, jo, ale vlastně identifikuje si, jo? Já jsem cynický, nebo já jsem, no moje trpělivost, já jsem naprosto netrpělivý, jo? Prostě hned už. A oni to, teď mě tak možná napadlo, to bych vám ráda zdůraznila. Vy si třeba dáte otázku, proč by takový ředitel se chtěl nechat koučovat a mluvit tady o svých silných stránkách, slabých stránkách, co mu nejde? Já jsem byla ředitelkou téměř 20 let. A proto vím, že když vy objevíte potom v té své pracovní funkci například toho kouče a sedí vám to s ním ta spolupráce, ladíte si, máte v něho tu důvěru, to je poklad. Protože když jste ředitel, manažer, máte tu zodpovědnost, vy jste na to sám. Vy nemůžete přijít na poradu
a ukázat, jako kdyby, nebo promluvit si o těch svých slabých stránkách, nebo víš, já jsem vůbec nevěděl, jak to dneska vyřešit, jo? Prostě jsou tu finance, mám finanční rozpočet a vůbec nevím, co teď s tím jako udělat. Jako by ten ředitel, manažer nemůže přijít před svůj tým a říct, jako by úplně tak, jako by na, jak se říká, na plnou pusu, pojďte mi poradit, já fakt normálně nevím. No, jak by se cítil, že jo? Cítil by se možná trochu poníženě, jak by se na něho dívali jeho zaměstnanci nebo jeho podřízení. A proto, když on vlastně potom má takového člověka, toho svého kouče, kdy on si tam může tady tohleto přinést, může si tam o tom povykládat. Víš, já mám důležité jednání příští týden. Budu tam mít prostě tým nějakých 10 dalších manažerů. Já se na to chci připravit. Víš, ale moje slabá stránka je tady tohle, nebo tady v tom si vůbec necítím prostě jako v kramflecích. Jako. A vlastně s tím koučem zase. My máme techniky, kdy vlastně nejenom, že takhle objevujeme a tvoříme, ale jsou i přímo techniky, kde si zkoušíme určité konkrétní situace. Třeba když někdo dlouho nemůže najít práci, tak si ten coaching zaměří na to, aby tu práci našel. My si tam ty pohovory zkoušíme. Já mu hraju vlastně tu druhou stranu. To se jmenuje technika roleplay třeba. A pak tam hledáme, v čem ses tam necítil. Co teďka? No já jsem teda mluvil a tohle jsem tam neměl. A teď to rozebíráme, zase tam hledáme, jak by do toho mohl dát ty své silné stránky. A takhle vlastně funguje coaching. Schopnosti, znalosti, dovednosti. Zase klidně se na ně podívat. Jako silné stránky. Jak tam přijdeš na tu poradu jako ten silný ředitel? Co je ta tvoje silná stránka? Té se chytni. A potom... Které jsou ty tvoje slabé? Pojďme je spolu vypilovat. Pojďme hledat možnosti. Pojďme hledat aktivity, na kterých si to budeš procvičovat. Důležité je se zamyslet nad hodnotami, které v životě máte. Které uznáváte. Nad vzorci, které vám fungují, nefungují. Jsou vzorce, které si přinášíte z rodiny. Ale nemusí vám fungovat na svou vlastní hodnotu. No a sebepoznání, seberozvoj, on je to takový proces, který nikdy nekončí. Ale který, když vás vlastně baví, tak vás to potom všechno vlastně baví. Tak, já se tady podívám. Tak, tady se ještě vrátím. Takže když už jsme si rozebrali sami sebe, už jsme se podívali na ten sen, na tu hru, dali jsme si název, hlavně jsme se podívali na ten smysl, tak teď se dostaneme k tomu, vlastně tady k tomuto cyklu toho koučování, o čem to vlastně je. Nastavme si měřitelné cíle, potom si k ním dávejme opakované aktivity, já to za chviličku vysvětlím, dívejme se na výsledky, vyhodnocujme a takhle pořád do kolečka. A tohle je princip, tohle je cyklus koučování, takhle to funguje. A to, co já vám tady dneska říkám, a vy, když si to vyzkoušíte, když si tam uděláte třeba ten pracovní list, tak on je to v podstatě i takový sebecoaching. Protože když vy byste se přihlásili, jako našli si toho svého kouče, tak někomu, kdo třeba opravdu na sobě hodně pracuje, tak mu třeba stačí ten 3měsíční spolupráce s koučem. On ho spousty tady těchto věcí naučí. Naučí ho i ty techniky. A on vlastně potom, pak budete umět jakoby sebe koučovat, jakoby i sami sebe, když si tady tenhle cyklus budete opakovat. Protože ono to v podstatě tak těžké není. Ale samozřejmě efekt sebecoachingu a kouče je významný, protože vám tam nikdo nebude přinášet ten pohled zvenčí. Jo, to je ten rozdíl. Když se koučujete tak, jako kdyby sami sebe, tak postupujete, děláte kroky, rozvíjíte se, ale chybí vám ten nadhled, ten pohled zvenčí, to sdílení toho kouče, jo, a ta konverzace. Ale můžete to praktikovat i sami. Takže, co je důležité, proč tady mám 3 až 5 těch cílů měřitelných?
Protože stejně, když si těch cílů, těch podcílů, jo, tam máme velký cíl, nebo sen, nebo hru, tak si pojďme k ním stanovit ty cíle, ale nikdy ne 10 nebo 15. V tom se ztratíte. Toho je potom hodně. Pak je ta vaše mysl roztříštěná na různé strany, každému se věnujete, věnujete a nevěnujete, tohle jsem dělal před měsícem a nemá to ten efekt. Vytyčte si, definujme s tím koučem opravdu, co tady k tomu svému cíli, které tři cíle vidíš jako nejdůležitější, aby ses v tom posunul. A zamyslete se potom nad tím, jestli je to vyhratelné, realistické. Dejte si časový úsek, jak já jsem říkala, většinou velmi funguje 3měsíční. To je takový úsek, kdy za 3 měsíce se dá hodně posunout. A je potřeba vždycky i tu hru trošku vyhodnotit po nějakém období. Ne, že si to tak jako stanovím na 2 roky a teď jenom tak, tak to bude ten takový pomalý proces. Ale když chcete jít s koučem rychle, chcete toho cíle dosáhnout rychle a snáze, tak vždycky je to o časovém úseku. V herním jazyce je to herní sezona, optimální 3 měsíce. A když už máme ty 3 až 5 cílů, tak potom si pojďme stanovit opakované aktivity. Opakované aktivity jsou takové, které se musí stát naší součástí pro to období té herní sezóny. Děláme je opakovaně, pravidelně a tím zlepšujeme schopnost dosahovat těch lepších výsledků. Vy si tam sami stanovíte, tuhle aktivitu budu dělat každý den. A zase si to třeba převeďte na nějakou svoji konkrétní situaci. Třeba teďka, když jakože studujete, moje Aneška teďka končí vlastně 3. ročník, takže dělá bakalářku, takže si tam může stanovit nějaké cíle. A tím, že je bude dělat opakovaně, tak si řekne, ano, každý den prostě hodinu se tomu budu věnovat. Nebo každý den budu si studovat nějakou literaturu a budu to dělat třeba 30 minut. Jo? To znamená, stanovit si opakované aktivity, přímo si říct, co to bude za aktivitu, jak se bude jmenovat a dělat ji opakovaně, pravidelně. A zase pozor, ne 10 aktivit, ne 15, ale zase vypíchnout takové 3 až 5 nejdůležitějších. Protože když je něčeho moc, tak je toho potom příliš, pak se v tom stejně začne člověk ztrácet a přestane to dělat a přestane ho to bavit a tak nějak to vyšumí krásně a neděláme nic. Když si dáte tu aktivitu, tak si rovnou definujte, no tak když budu každý den pravidelně studovat literaturu, co mi to přinese za výsledek? Jaké výzvě budu pravděpodobně čelit? A výzvy, máte to tam v tom pracovním listě, v tom pracovním listu, výzvy berte vždycky jako vnější a vnitřní. Vnější jsou takové ty vnější okolnosti. Lidé, prostředí, nepůjde mi internet, nebo bude venku bude hezky, tak se mi nebude chtít třeba. Ale pak jsou vnitřní a to jste vy. To mohou být právě. Zase nějaké strachy, nejistoty, to, že se mi nebude chtít třeba, jo? To je to ve vás. Takže to jenom, když si to tam potom budete vyplňovat, tak se zaměřte klidně na výzvu, které budeš pravděpodobně čelit, která tě ovlivní zvenku a která je ta tvoje vnitřní. No a co je důležité, aby jsme se ubírali k tomu tíženému výsledku té mojí hry, toho snu, zapojit hravost, experiment, zvídavost, různé cesty, různé možnosti, experimentovat, dovolit si třeba nevědět na začátku, nebýt na sebe tolik přísný. To je taky mnohdy velmi důležité. Tady ukážu jenom. Takže to jsme tady. Dali jsme si cíle, dali jsme si opakované aktivity.
A co potom vlastně děláme dál, když se scházíme s koučem každý týden, optimálně scházet vlastně ten interval jednou za týden anebo jednou za 14 dní, tak vlastně vyhodnocujeme, díváme se na výsledky a vyhodnocujeme. Je to nějaká sebereflexe, když to budete si dělat sami. Tímhle vždycky začínáme na začátku. Co se povedlo a co se nepovedlo? Co se stalo, co se nestalo? Pojď se za něco pochválit. A tady tohle bych ráda zdůraznila. Začněte se chválit hned od mládí. Protože až budete starší, tak už to půjde velmi těžce. Protože my jsme tak na to jako nebyli zvyklí. Vlastně všechno bylo samozřejmost. Když jsme měli jedničky, tak vlastně naši rodiče to brali jako samozřejmost. Ale když jsme přinesli čtverku, tak to už byl kravál. Nevím, jak to je u vás. A vlastně pochválím se, ale až se povede něco velkého. A já dneska, když pracuji s těmi manažery, s těmi řediteli, taky se to učím pořád, tak vždycky začnu. A za co by ses pochválil minulý týden? Jednomu to trvalo skoro 3 měsíce, protože mi pořád říká, Jani, já se nemůžu za nic chválit, já jsem nic takového, jako se nic takového nestalo. Já říkám, tak co se ti povedlo, se ho ptám. A teď on začne jmenovat. No, udělal jsem tohle, tohle se mi povedlo, tamto jsem dokončil, velmi se jako ta porada, nebo tohle, toto se velmi jako povedlo a tamto, odevzdal jsem rozpočet a teď začne a já říkám, A ani nemusím už potom říkat a on říká, ty, ale tak já jsem toho zvládla, ale docela hodně. No, tak jako asi, já se asi možná pochválím, protože toho je tolik. Víš co, ale já se úplně stydím, když se tady před tebou chválím, protože jako já na to nejsem zvyklý, já jsem na to nebyl zvyklý. A víte, co vlastně to přináší? Takové to zdravé pochválení a zdravě si říct, co se vám povedlo za týden nebo za 14 dní. Víte, co to přináší hlavně? Prostě zvyšuje se vaše sebevědomí. Protože vy vlastně zjistíte, kolik toho vlastně zvládáte. A takhle, když si to jakoby neřeknete nahlas, nepoukážete na to, tak vám tak vlastně všechno děláte a pořád máte pocit, že děláte málo. Že pořád ještě toho moc jako nestíhám a mám já vůbec na to a někdo to zvládá určitě líp, on stihl mnohem víc věcí. Nesrovnávejte se s nikým za prvé. Každý jsme jiní, každý jsme jedineční, každý máme jiné tempo. S nikým se nesrovnávejte. Dneska je ten internet, kde prostě je toho spoustu. A teď vy máte pocit, ježiš, ten už byl na Mauriciu a ten už byl tam a ten už byl tam, já jsem ještě nikde nebyl. A ten už zvládl tohle a ten už má kariéru a já ještě nemám. Ale vy vůbec nevíte, jestli to nejsou bludy, jestli to nejsou fejky, nebo jak vy tomu říkáte, že nesrovnávejte se. Buďte sami sebou a dělejte si sebereflexy. Když máte třeba před zkouškou a učíte se na ní, tak si třeba každý den večer řekněte, co jsem dneska pro to udělal, co jsem stihl, nebo za týden, nebo za měsíc, nebo jakýsi určitý vy interval. Ale podívejte se na to a klidně se pochvalte. Zpočátku se pochvalte sami, jenom potichoučku. Nikdo to nemusí slyšet. Jenom si to tak pošuškejte, ale pochvalte se. A taky se zaměřte na to, což je velmi důležité, co se nepovedlo, nebo co se třeba nestalo, čemu jsem se třeba vyhýbal, možná schválně, protože jsem z něčeho měl možná strach, nebo na to nemám právě ty dovednosti a schopnosti, tak jsem se tomu radši vyhl. Vyhla jsem se tomu rozhovoru. Schválně jsem obcházela budovu, abych se s tím člověkem třeba nepotkala. Jo? Takže vlastně a v tom už zase vnímáme něco, že? Že třeba mám strachy do té konverzace s tím člověkem nebo cokoliv. Zase si tam dosaďte něco svého, ze svého života. A už s tím koučem zase hledáte, jako vlastně proč? A co? Co tam bylo? Čeho ses tam vlastně možná bál? Nebo co ti to ukazuje, tady tohle?
že jsi ten barák obcházel vždycky úplně jinudy. Takže co se povedlo, ale vždycky se i podívejme na to, co se nepovedlo, ale ne tak, že bych se linčoval, že bych se kritizoval, že bych si sypal popel na hlavu. Ne, my se pojďme ponaučit z té zkušenosti. Pojďme se na to podívat a pojďme si říct, tak dobře, tak tento týden to nevyšlo, tak pojď zkusit to jinak. Pojďme najít jinou možnost. Pojďme to udělat jinak. Co tě napadá? Jak bys to mohl udělat jinak? Jaký jiný zdroj bys mohl třeba teďka použít? Cokoliv, co vás napadne. Takže hodně se vracejte k tomu, co tě tato zkušenost naučila, nebo ta situace. Kým jsem se tím díky tomu stal? Stávám. To je v koučování častá otázka. To, kým se stáváš, jakým člověkem se stáváš, kým se chceš stát. Já když mi ze začátku v koučování dali otázku, co jsi o sobě uvědomila, tak jsem si říkala, co jsem si jako měla uvědomit. No jako, když to tady tak teďka povídám, tak si říkám, že já jsem asi skvělá, jo? A sama jsem se toho úplně lekla prostě, protože prostě jsem ještě, když jsem úplně s coachingem začala a měla jsem ty klienty, tak jsem zároveň ředitelovala a někdy jsem nevěděla, co mám dělat dřív, jestli koučovat nebo ředitelovat. A byl večer, když jsem položila koučů online, teda podotýkám. A i to funguje. I ta energie, i to napojení, i ta důvěra. Funguje to. Funguje to i online a ušetří to spoustu času a ježdění a přejíždění a peněz. Takže zamýšlejte se nad tím, co ti ta zkušenost dala a kým se stáváš, kým se chceš stát. Hodně důležité je právě se zaměřit, že když nějakou aktivitu děláš a máš právě pocit, že se ti tam třeba úplně něco nedařilo, nebo se ti tam opakovaně něco, často to je opakovaně se vám něco nedaří, tak se ještě zaměřit a čemu tam vlastně, jakým výzvám tam čelíš? Co to je? Je to čas? Toto je, když se mě zeptáte na nejčastější odpověď, tak je to nemám čas. A na to já mám krásnou odpověď. Času máme všichni stejně 24 hodin. Takže až vám to někdo řekne, neměl jsem na tebe čas dneska, tak se nad tím zamyslete, že toho času měl úplně stejně jako vy a vy jste si ten čas udělali a on ne. Možná zatím bude schované něco jiného. Co můžu příště zkusit jinak? A velmi častá, možná jedna z nejčastějších koučovacích otázek. Co jsi uvědomil? Co jsi uvědomil o své hře? Co jsi uvědomil o sobě? Co jsi uvědomil o svém cíli? Takové to pořád se nad tím zamýšlet. A možná budete překvapeni, co z vás budou padat za odpovědi. A jestli dovolíte, tak já teďka vám ukážu takové malinké minutové cvičení dechové a vizualizační, které dělám vždycky na začátku. Říkáme tomu warm-up, takové rozehřátí, zahřátí, protože mnohdy, když se připojím se svým hráčem, tak on má za sebou třeba celé dopoledne nějakých pracovních schůzek nebo něčeho důležitého, nebo i vy máte třeba celé dopoledne přednášky a teď víte, že máte v jednu hodinu kouče. Tak já dělám takové malinké cvičení, abychom se na tu naši hodinku naladili a já ji udělám teďka tak jako víceméně na závěr, aby se tam mohly možná všechny ty myšlenky, které si troufám říct, že ať už budou takové nebo makové, tak se tam určitě honí v té hlavě. A chtěla bych vám to ukázat, takže kdo bude chtít, je to dobrovolné samozřejmě. Vždycky se toho svého hráče zeptám, jestli se cítí bezpečně. Tak pokud se cítí bezpečně, tak sedí, uvolněně se posadí, ruce klidně do klína a zavře si oči. Takže kdo je odvážný, kdo si to chce zkusit, tak si zavře oči, pohodlně se posadí a uděláme si krátké dechové a vizualizační cvičení, abychom se napojili na vnitřní moudrost a zapojili představivost.
Uděláme si 3x nádech a výdech a potom krátkou vizualizaci. Takže hluboký nádech, 2, 3, 4 a pomalý výdech, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Velký nádech, 2, 3, 4 a pomalý výdech, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Velký nádech, 2, 3, 4 a pomalý výdech, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nechejte si oči zavřené, dýchejte si svým tempem a představte si sami sebe, jak děláte něco, co vás baví a v čem jste skvělí. Může to být cokoliv, nehodnoťte to. Dovolte si to cítit ve svém těle co nejhlouběji. Zapojte představivost. Nechte to procítit a užijte si to. Dáme tomu 30 vteřin. A až budete chtít a budete připraveni, tak si klidně otevřete oči a vraťte se zase tady mezi nás. Na koučování, na mém koučování, jsou dovolené slzy, jsou dovolený smích, cokoliv. Já vám tím děkuji za vaši účast, za tuto úžasnou atmosféru, kterou jsem si tady mohla dneska s vámi prožít. Kdo by chtěl, tak tady mám ještě kartičky, takové jenom myšlenky, protože ty kartičky mnohdy odrážejí přesně to, co máte uvnitř, co zrovna prožíváte. Takže kdo by si tady chtěl přijít potom ke konci, ještě si dáme určitě i chvilinku, 10 minut na nějakou otázku nebo diskuzi, ale kdo by chtěl, tak vám tady rozložím ještě i kartičky, takovou myšlenku, ne?